Pepino je naše první loutka. Náš syn, který strašně toužil po psovi, my jsme tehdy žili v bytě, takže jsme nemohli mít psej pejska, tak jsme se rozhodli, že vyrobíme takovýhodle Pepína. Soutěž nám přinesla plno nových zkušeností, výbornou reklamu, zákazníky a nový směr, co se týče prodeje na akcích pořádaným městem Česká Lípa. No ale taky nám přinesla prostě finanční podporu, což je dobrý, tím, že jsme vyhráli jsme. Jsme dostali krásně tyhle ty nálepky, výrobek roku pro Českolipsko. To je důležitý, no a taky jsme se dostali víc do povědomí lidí. Stali jsme se součástí LAGu, kde jsme získali certifikát, což je pro Máchův kraj a Lužické hory. Mám tak jako pěkný život, že jo, dobrý, jsem u nás doma, občas mě prodají někomu, no, a zase jsem u nich doma, že prýma. Milí tvůrci, jestli váháte, tak určitě se přihlašte, protože je to velká výzva a vyhrát může opravdu každý, což je vlastně úžasný pocit v rámci nějakého seberozvoje. Poslání mých božských květin je přinášet radost ostatním. Vítězství soutěži mě utvrdilo v tom, že moje práce má smysl a motivovalo mě to k tomu, abych lidem více přiblížila Českou vlnu, její význam, vlastnosti. Účastí v soutěži regionální českolipský výrobek roku uděláte první krok k tomu být certifikovaným regionálním výrobcem pod značkou Máchův kraj a Lužické hory a zároveň být součástí platformy Libereckého kraje Liberecký kraj sobě. Ještě váháte? Přihlašte se, vyhrát může opravdu každý. Přihlašte se a budete vidět. Přihlašte se a můžete zvítězit. Ukázat to, co lidi umějí.